Tak já nevím jak vy, ale já strašně rád hraju Minecraft. Teď jsem dlouho vlastně hrál spíš Fortnite a tak, ale začal mě zase bavit Minecraft. A proto vám dneska ukážu základní tipy a triky, které se vám budou určitě hodit. Tak, jako první tip tady máme třeba rovnou hradby. Jo, a omlouvám se, něco jsem okopíroval od Matyho. Ale kdo Matyho nezná, tak se na něj běžte na něj podívat, je to MATTI. Můj oblíbený youtuber, tak mu běžte hodit aspoň like. Tak hradby. Sami vidíte, že v jednoduchosti může být i krása, nebo já nevím, mně se to líbí, nevím jak vám. Dole takhle ukládáme lucerny, 2 bloky dubového dřeva, dubových prken a dubová polena. A na to bych, nevím jak se to jmenuje, napište do komentu, když tak. To bych měl první trik. A už jste určitě, ježiš, ono zase prší. Nikdo nic nevidí. Ne, to nechci. Mluvám se. Tak, už jste určitě někdy přemýšleli nad tím, jak uděláte osvětlení. Já taky a napadl mě skvělý nápad. Jo a jenom takový moje jako heslo, co říkají Maty. Trapdory používejte úplně všude. Takže umístíme 3x plot, na to slab, trapdoor a na ten závěsíme lampu. Lucernu. To je snad jedno, ne? Tak. Jednoduchý dům, jak postavit. No, to je úplně easy. Já už jsem tady vlastně takový jeden kvůli videu postavil. A třeba jak udělat osvětlení. Víte, že tady mám světlo a to jsem pod střechou. Já tady mám totiž takhle hezky umístěný lucerny, které nejsou vidět. Jo, ale je to taky taková trapka, protože mob z toho nevyskočí. Tak. Umístíme 4 bloky vysoký sloup. Opakujeme 4x. Poté všechny sloupy spojíme. Uděláme takto zeď. Zavesíme na to lucerny. Jo a střechu máme takhle stupňovitou do tvaru pyramidy. A voilà, domeček je na světě. Jo a tady jsem se pokoušel ještě od čínský, moc se nepoved. Tak, jak udělat třeba stůl do restaurace? Já tady mám takový 2 typy. Jeden je jednoduchý, jeden těžší. Tady z pístů můžeme takhle udělat stůl a takhle udělat sedačky. A opěrátka na ruce uděláme z toho, jak se tomu říká, strapdooru. Potom můžeme z hromosvodů a torčky udělat takovéto sloupky. A druhý typ stolu to je vlastně, že můžete takhle umístit, jak se tomu říká, trapdoory. Tak a třeba i rovnou, když jsme tady, tak křovíčky takhle můžete různě pokládat, ale to už vás napadne. A zase trapdoory se hodí všude, nevím, jestli to pro vás vypadá hezky, ale mně se to líbí. Další tip se týče podzemí. Jo. Když jdeme dál, a podlahu v podzemí lze udělat z takových, jako podlahu z lávy a na to sklo. Ne, podle mě to nevypadá vůbec špatně. Tak, jo a koleje se hodí, protože je to rychlejší než normální chůze. Potom taková jenom suvka, mě tady už asi 3x utekly ty zombíci a zabil všechny vesničany, protože je tady maskovaný. A taky můžeme takhle potom udělat ty cestičky a mně se strašně líbí vzhled vlastně. Mně něco napadlo, že já bych takhle do rohu udělal jako pilíře vlastně z dubového polena. Schválně, jak to bude vypadat. Jo, to mě napadlo přímo teď. Jenom pro zajímavost. Vypadá špatně. Jo.
Já to tady jenom mluvám se, postavím, ale to bych mohl udělat i potom. Já postavím tady to a jdu zpátky k videu. Jo, a jinak videa na tento kanál budou vycházet pravidelně, že nezapomeňte si dát odběr, ať nepřijdete o žádné nové vycházející video. Budu moc rád za všechny vaše komentáře, lajky a tak, možná i donaty, nevím, kdo ví. A tady v tunelech se s vámi loučím, tak čau.